hraju normální verzi Homo habilis bez kampaně. Nechce se mi to vejít na ten stůl, takže tady budu mít největší problém. Tohle tady budu muset nějak složitě řešit, aby to bylo aspoň trošku vidět. Mám položený komponenty, normálně mají stát, ale když takhle stojí, tak oni se dají zaměnit třeba tady s tím čtverečkem anebo s tím migrantem, takže takhle to bude líp vidět trošku. Nevejde už se mi sem moc události, ale ty nejsou důležitý, takže tohle nevadí. Tady se mi to trošku leskne, ale to je jenom ukazatel energie, takže to taky moc nevadí. Já začínám ve vládnoucí třídě v červený, to je průmysl. Abych vyhrál, musím tady na těch třech skupinách stupnic nahrát 13 bodů ve všech. Na každém zvlášť teda 13, 13, 13. Začínám se vším na prvním políčku, což ale neznamená, že je jednička, jako tady třeba. Ekologická stopa je na jedničce lovci a sběrači. Energie je ale na trojce, což je to nejmenší. Využití ohně, umím dělat oheň. Metalurgie na jedničce, doba kamena. Imunologie na jedničce, zavinování dětí. Námořnictví je na nule, plavání. Já nemůžu díky tomu chodit přes tady ty políčka, kde je voda, když to mám na nule. A informace mám na jedničce, vyprávění, umím vyprávět. Takže já se do toho můžu pustit. Tady mám už přiděleného jednoho, ten má být tady. Stařešina, teď si vyberu, co chci si tady pořídit. Můžu si pořídit jenom to, co je tady dole. Sice můžu na všechny tyhle ty vynálezy nebo nápady se specializovat a poslat tam stařešinu, aby na tom makal a vymyslel to. Ale vzít si můžu stejně jenom tady ty, protože ty stojí jednoho stařešinu. A tady mám jednoho. Tady ty stojí dva a tady ty tři. No, já půjdu teda asi tady na ty sešívané oděvy. Asi jo. Což jsem udělal akci specializace. Druhá akce je buď to šíření, anebo vyrobení luxusního města. Luxusní surovinu. Můžu přeměnit za město. Což nemůžu. Jsem tady. Tady, abych vyrobil luxusní surovinu, tak bych potřeboval metalurgii na čtyřce. Takže dlouho ještě nebudu moc nic stavět. A ono by mě to tady stejně zabilo. Nebo tady je surovina zlato. To bych potřeboval metalurgii na dvojce, ale to mě teď úplně k ničemu, já to ani nepotřebuju. Takže já se jdu šířit. A šířit se můžu podle toho, jakou mám energii, to mám na trojice, takže o tři. Tady z toho jednoho, o tři dál. A nemůžu mezi tady ty zabedněný hexy. Tam nemůžu prolíst, jenom okolo. Tak já půjdu třeba jedna, dva, tři sem. A důležitý je, že na konci kola, což je teď, se musím podívat, jakou mám ekologickou stopu, a to je jedna. Takže na jednom hexu může být jeden komponent. Tady je jeden a tady na těch třech je taky jeden. Takže je to dobrý, všechno v pohodě. A můžu jít na další kolo a teďka už se táhne událost. Co pak to tady máme? Máme tady monogamy. A stane se oteplování a nemoci, které přenášejí zvířata. Potom, když bych si tuhle kartu koupil, tak bych dostal heuréku, to je ten mozek, encefalizace, to chci. A abych si mohl nechat, potřeboval bych mít menopauzu tady, jenom dva človíčky, což nemám, dvě figurky. Takže já to jdu teďka vyřešit. Oteplování znamená, že se roztaje někde led a vznikne z něj někde jinde moře. A musím to umístit na město, pokud mám, což nemám. Takže tady to třeba roztaje a někde daleko vytvoří moře, tady mi to je třeba úplně jedno. A druhá věc je
To máme tady. Nemoc přenášená zvířaty, pokud je vaše ekologická stopa 1 vyšší než imunologie 1, tak se něco stane, ale ono to vyšší není, takže se nic nestane. Takže to nic. Teďka bych si mohl tuhle tu kartu koupit, protože je to z epochy 1, takže stojí jednoho stařešinu, který ho tady mám. Bych ho mohl utratit a vzít si to. A k čemu by mi to bylo, když bych si to vzal? Tak tady nahoře a tady dole jsou nějaké akce, které bych mohl potom dělat. Já jsem červený, mám tady průmysl, to je červený. Takže bych mohl dělat tady šíření a nebo to druhý, což je umění. Ještě bych získal jednu duhu na odpůrce. Umění je, že tady pokud se pomodlím, tak si odsaď můžu dát figurku do svobodné vůle. Což asi nechci, to budu mít i někdy normálně. Takže já to asi nechci. Ale dobrý je ty karty kupovat teďka, protože stojí jenom jednoho stařešinu. Až budu v dalších epochách, tak tam už si toho nekoupím skoro vůbec nic. Takže já to asi, no ale zase dostal bych tu heuréku. Tu encefalizaci. Se mi posune jedna figurka do slovní zásoby, což chci. Ale to dostanu i tamhle. Tamhle to mám vlastně úplně to samý. Takže já tohle nechci. No, zase na druhou stranu získám tady duhu. To by bylo lepší než tamhle to. Tam duhu nezískám. Takže já si to... Jenže já si to vlastně nemůžu nechat. Já nesplňuju požadavky. Ty požadavky nesplňuju a dlouho splňovat nebudu. To je právě ta menopauza. Jenom dvě figurky. Takže já bych získal jenom tu heuréku. To získám i tamhle. Takže já to nechci. To někam zahodím, tady budu zahazovat věci třeba. A můžu jít na akce, takže tady udělám akci vynález. Stařešina na tom makal, na těch sešívaných oděvech. A vynález je. No. A to znamená podobnou věc. On je sice vynález, takže já dostanu heuréku, ale požadavky jsem nesplnil. Takže heuréka je tady encefalizace, doslovní zásoby, se dostanu s emocí a můžu to zahodit. Co ještě asi podívám, jestli ten mozek, jestli to nazývám správně, ne mozek, ne, jo, tady toho stařešinu, ten vypadá, to tady asi nebude, jo, tady jo, menopauza je to tak. Ty dvě figurky tady. Potřebuji se co nejvíc dostat nahoru, abych měl hodně stařešinu. Takže potom další akce, zase šíření nebo stavění města. Takže já se jdu šířit. Tentokrát se budu šířit odsaď. Raz, dva, tři. Sem nechci, tady bude nějaká erupce možná. Do těch dopadových věcí, kde jsou tady ty výbuchy, tam se mi moc nechce. Raz, dva, tři, tady je voda, tam nemůžu skončit. Sakra. Tady se neprocpu mezi pralesem a pouští. Sakra, já jinam nemůžu. Tady bych byl, abych mohl jít takhle o dva. Jenže to jsou dva lidi na jednom hexu, takže já musím sem, no. Takže budu riskovat, že mě to tady zabije. A dál nic, takže další kolo. Doplním nabídku, která sjede dolů. Takže to, co stálo dva, už stojí jeden. Protože se to posunulo sem. A další událost. Vlezlé melodie. Co to je? To zase se otepluje a nějaká erupce. Nebude to ta, kterou jsem teďka říkal, protože to je jedničková erupce, když je to jedničková výzva. A kdybych si tu kartu koupil, což nemůžu, tak bych dostal heuréku umění. Stejně bych si ji nemohl nechat a já nemám stařešinu, takže si to koupit nemůžu. Takže udělám oteplení. Něco zase někde rozmrzlo. Tady nechci asi nic rozmrazovat, tak já to rozmrazím možná tady, tam se možná dostanu. No jo, jenže oceány, kde je nějaký kroužek. No i tady. Možná tam, kde je vždycky ten kroužek té barvy.
Tak jo, to jsem ani neviděl, že tady je. Je takový schovaný. No a druhá věc je erupce Toba. Erupce Toba, to musím najít. Jedničková erupce, tady je dvojko. Erupce Tera, to nic. Uvolnění klatrátů. Dopadové pole, taky nic. Doufám, že je to odkrytý, protože jestli to odkrytý není, tak to budu muset hledat složitě. Erupce Yellowstone, to taky nic. Impact Hiawatha. No samozřejmě to tady nevidím, takže teď to budu muset složitě hledat. On je to tohle docela blbě udělaný, že je to schovaný pod těma žetonama. A nebo to jenom nevidím. Takže teďka to musím složitě hledat. Hvězdičku s jedničkou. Tohle trojkový. Tady Yellowstone. Nic. Tady taky dvojkový. Nic. Nikde to není. Nakonec zjistím, že na to celou dobu koukáme, to odkrytý. Tady Impact za mašin. Erupce Toba, tady. Takže, když to se stane, tak ono to tam změní to klima, to vím. Zničte město, na Hexu zabijte všechny migranty. Tam nikdo není. Takže já tam jediný, co udělám, že to otočím na poušť a poušť někam umístím daleko, kde ji nechci vůbec. Třeba tady. No jo. Tak, koupit si to nemůžu, takže to můžu rovnou zahodit. A jdu na své akce, takže můžu udělat zase specializaci nebo vynález. Vynález nemůžu, takže specializaci někam dám stařešinu. Tak co by se mi hodilo? Kdybych se pomodlil, dám figurku sem. Potom, kdybych udělal umění, dal bych si do svobodný vůle. To by bylo fajn, jenže já umění tady neumím. Není tady vůbec něco, co bych si mohl zadarmo, třeba tady všechno chce požadavky, všechno chce tu menopauzu. Tady v té první epoše si toho člověk moc nepořídí, respektive spíš nic. Takže co? Tak já můžu jedině tady ze těch posledních tří něco vyrábět. Modlit, to je jako jiná prd. Tady bych si mohl zvýšit informace a tady zvýšit ekologickou stopu. Ekologická stopa to asi není moc dobrý zvyšovat, když nemám tady obranu. Ale já si to dám tady na vyřezávaný kosti. A další akce bude šíření, takže se asi někam šířit vodu. Přelíst nemůžu, aha, vůbec. Takže půjdu někam sem, raz, dva, tři, to je blbý. Raz, dva, tři, sem. Si tady moc vybírat nemůžu, koukám. A proč dělám to šíření? To dělám proto, abych se dostal tady co nejvíc ke všem možným zdrojům, až je budu potřebovat, abych tam mohl vyrobit města, protože tyhle ty karty občas potřebují i tady ty symboly, ty černý symboly. A nebo potřebují zvířata, a nebo nějaký rostliny. Takže to bylo všechno. Zkontroluji, jestli na Hexu není někdo dvakrát. Není. Takže můžu jít na další událost. Příkazy. Je tam zase oteplování a nějaká nemoc. Když bych si tu kartu koupil, dostal bych ten mozek, což je encefalizace. Koupit si, ale jako nechat si nemůžu, protože nemám furt tu menopauzu. A dlouho ještě mít nebudu. Takže oteplení. Zase se otepluje. Já často otepluje, takže tady a voda půjde někam sem tady do nějaký rejže, by mohla jít. Dobrý. A potom tady to asi nic nebude. Nemoc přenášená lidmi. Pokud je urbanizace na nule, vyšší než imunologie, není, takže se nic neděje. Tak koupit bych si to mohl a získat tu encefalizaci.
taky není úplně blbý. A bych pak nezískal ty kosti, který teďka ale zase úplně nepotřebuju. No, ale... Tak já nevím. Ne, nebudu si to kupovat. Takže tady dělám vynález. Stařišina vymyslel vyřezávaný kosti a vyrobil z toho něco. Tak tady je vidět, že já díky tomu získám informace, tu lupu. Maximálně na dvojku to můžu mít posunutý. Kdybych to měl vejš, tak už mi to je k ničemu. A vždycky to posouvám stejně o jedna. Ale tu kartu stejně vůbec nechci, i kdybych ji mohl, i kdybych splnil požadavky, protože není červená, je bílá a fialová. Takže já si to beru jenom kvůli té heuréce. A to je dva lupy, dvě lupy, takže já si to posunu o jedna vždycky, protože jsem to ještě neměl na dvojce. A zahazuju. Tak a potom druhá akce, šíření vyrábění města. Takže díky tomu teda, já už tady umím umění a symboly. A je tady dvojka, takže můžu umístit dva stařešiny, kdybych měl, což stejně nemám. A můžu tady mít dvě karty. Těch vynálezů. Já zatím nemám žádnou. No. Teďka teda se můžu šířit nebo to město. Takže já se zase někam šířit, někam, kde nebudou nějaké erupce, třeba tady možná. Raz, dva, tři na dálku, dobrý. Tak obnovím nebo doplním nabídku karet. Všechno potřebuje... Tohleto. Musím dělat mozky. A mozky tady moc dělat nebudu, tady jenom tyhle dva dělají heuréku, mozky se to jsou daleko. Takže to zatím neřeším, zatím jdu na další událost. Varovné výkřiky. Tak tentokrát je tady ochlazování a zase nemoc přenášená zvířetama. Chřipka. Heuréka je mozek, ano to chci, jenže já tam nemám žádného stařešinu, takže si to nemůžu pořídit. A tohle by byla zrovna karta zadarmo, kterou bych si mohl rovnou nechat. A jenže já není červená, takže stejně by mi byla na nic. Což vlastně nevím, když si takhle koupím kartu do toho základu, což je tady dole, jestli si ji můžu koupit, i když nemám tu vládnoucí třídu, třeba tady pro bílý. Sice bych to nemohl nějak použít, a to jsem se tam zatím nějak nedočet. No takže já udělám ochlazování. Tohle bych si mu dávat třeba sem. Ochlazování je samozřejmě zase, vemu nějakou vodu a změním ji na led. No tady ještě nějaký impact. Vodu změním na led, kde je nejdál led tady. A tady jsem vlastně říkal, že se možná vlezu. A tam než se dostanu. Tak. Město žádný nemám, abych s tím zničil. A ta chřipka, to je zase, že mi to nebude nic dělat. Nemoc přenášená zvířaty, ekologická stopa než, vyšší než imunologie. Teď se nic nehýbalo, takže to je jedna jedna furt. Koupit si to nemůžu. Tak. A já dělám zase specializaci, takže stařešinu vyrobím, vyšlu, aby něco vymyslel. Tady by se mi zvýšila ekologická stopa o jedna. Tady by jsem se mohl modlit, takže bych přesunul figurku do mysticismu. A tady taky modlit. No a potom tady, kdybych se modlil a tamhle, abych se dostal k těm mozkům, to by šlo, ale tady ta druhá karta by mi byla úplně na nic. Tam jsou dvě lupy, to je tohle. A to už mám na dvojce, takže to by bylo úplně k ničemu. Takže já půjdu sem. A stařešina bude vymýšlet halucinogeny. No jo, to stařešinové dělají.
se sfetujou a pak říkají, že vidějí budoucnost. A pak se budu zase šířit. Tady je voda, přes tu nemůžu, tady je to všechno, tady bych mohl někam nemohl, tady je led a tady je voda, mezi tím nemůžu jít zatím. Tak já půjdu raz, dva, tři, co nejdál, třeba sem. Ještě bych mohl sem dolů, ale na tom teďka zatím moc nezáleží. Tak a další událost. Tak pořád se oteplovalo a teď se zase pořád ochlazuje. Mentální slovník. Ochladí se a tady bude tuberkulóza, nějaká nemoc. Kdybych si to koupil, dostanu heuréku, mozek, což chci. Podívejme se. Takže jdeme vyhodnocovat. Takže se ochlazuje, takže zase něco zamrzne. Co by mohlo tak zamrznout? Tady ta rejže. Rejže nám zamrzne. A druhá věc, tuberkulóza, nemoc přenášená lidmi, urbanizace vyšší než imunologie, takže jaký nic, urbanizace 0, imunologie 1. A bych to měl dávat, ale to stejně na té kameře nebude vidět. No, a já si tuhle kartu koupím, Je škoda, že si ji nemůžu nechat, protože nesplňuji ty požadavky menopauzy. Protože tyhle ty akce by se mi nelíbily. A to je abstrakce, která vyvolá chaos. Aha, tak to taky nechci. Ono je jedno, že to chci nebo nechci, protože si to stejně nemůžu vzít. Takže já zaplatím jedno stařešinu a on mi vyvolá tu heuréku. Tím to mám vyřešený. Takže stařešinu platím, žádný haucinogeny tam nebude vymýšlet. A on způsobí tomu tu encefalizaci, přesunu si z emocí figurku do slovní zásoby. Teď bych se potřeboval už dvakrát modlit. Což by se mi chtělo, ale nemám jak. Takže další akce šíření. Zase se jdu někam šířit a tady bude nějaký impact. Nějaká katastrofa, tak tam se mi moc nechce, tak já půjdu. No tady jsou dvě katastrofy, aha. Tak to se toho moc nevyhnu. No tak to půjdu radši sem raz, dva, tři. Takhle. Se můžu šířit nebo přesunout. Já se furt šířím, to se rozmnožuju. A nebo se můžu jenom posunout. A teďka nevím, když tam přijde zemětřesení a zabije mi to toho migranta. Tak ono to myslím jenom vrátí. Abych nerad, aby se myslím, jako odpůrce se asi těžko stane, když tam bude nějaká katastrofa. Takže to bylo šíření a můžeme jít na další událost. To máme hudební jazyk, zase se otepluje a nějaká katastrofa se děje. Já to budu dávat asi sem, ať je to aspoň trošku na očích, než to vyřeším. Takže oteplování, že bych zase tady to zase přehodím odsaď sem, z toho voda. Uvolnění klatrátů, to znám, to jsem někde slyšel. Tady nic není, takže se tady vůbec nic neděje. Tak koupit si to nemůžu, nemám žádný stařešinu, takže ani nemusím. Zrovna bych měl tam modlení, což bys mi udělal. Takže teďka udělám specializaci. Stařešina jde zase vyrábět, nebo vymýšlet halucinogeny. Takže tam nemusím nic řešit a můžu se šířit. Rozšířím se, raz, dva, ne, tady bych byl na jednom hexu, takže raz, dva, tři, sem půjdu. Tady je nějaký impact, ale jinak se tam nedostanu. Nebo impact, ta pohroma. Tam může být. No a další událost. Ježiš. Za chvíli nám skončí události z první epochy a těch je tam nejvíc. Pohřební výbava. Tak tady ty pařezy znamenají odlesnění a parazitický mechovec, nějaká nemoc přinášená zvířaty, což mi taky nic neudělá. A heuréka je modlení, takže se na to podíváme. Odlesnění, vykácím prales někde,
Tady jsou samý pohromy, tam radši nic kácet nebudu, co kdybych to vykácel tady. A tady bych mohl stavět město, jenom když budu mít 8 imunologie, to asi se nestane, nebo vyrobit buvola. No, ale je to asi nejbližší les, kam bych mohl sevrtnout. A musím dát někam poušť. A to dám asi sem. Jo. A ta nemoc přenášená zvířaty, to bude zase ekologická stopa vyšší než imunologie. Což se neděje. Tady si to vůbec nezvyšu. Tady furt blbnu tady s tím. No, to je těžký tady na začátku. Takže koupit si to můžu, dostal bych modlení. A tamhle dostanu taky jenom modlení. Takže tady budu mít jedno a tamhle potom příště druhý. Takže já si to koupím. Utratím stařešinu, dostanu modlení za heuréku. Takže tady ze slovní zásoby se jdu modlit do mysticismu. Potom se můžu šířit, nevečkat, to byla akce tady na události. Teďka mám ještě specializaci nebo výrobu. Takže stařešina zase, on ty halucinogeny nikdy nevymyslí snad. A potom šíření. Tady všude voda. Tady je voda, tudy bych mohl raz, dva, tři, sem. Nejsem nikde dvouma. Snad ne, on je to takový nepřehledný dost. A to bylo teda šíření, takže další událost. Tak tady máme sny. Mám sny o vítězství. Takže se otepluje a tady je nějaká lepka, to se musím podívat, co je. Dansgaardova Oesgerova událost. Maria, Eureka mi dá modlení zase. Takže se podíváme, co je lepka. Nebo to není lepka, kde to je? Tady to snad ani nevidím. Tady. Hladomora sakra. Pokud je vaše urbanizace vyšší než vaše ekologická stopa, není 0,1. Přijdu o polovinu města a tak dále. Takže to se nestane, ale moment, ještě se podívám do pravidel. Tady totiž někde něco. Události. Když vás postihne znečištění nebo hladomor. Jenže on mě nepostihnul. Zvýšil bych si energii nebo něco. Takže nic. Tak a můžu si to koupit a heuréka mi dá modlení. Chci. Takže já si to kupuju za stařešinu. Dostanu modlení, takže ze slovní zásoby se jdu modlit do mysticismu. No a chudák stařešina zase ty halucinogeny mít nebude. No. No tak on to fláká, on to tam jako zkoumá. A dělá jakože nic, aby to mohl dělat furt dál. Takže to byla událost a já jdu zase specializaci. Takže zase ho tam pošlu a už to konečně vymyslím. Protože teďka už se modlit nechci, já už tady žádný lidi nebo figurky ve slovní zásobě nemám. Takže modlení mi je na nic. No počkat, modlení je mi na nic, tak to tam nepošlu. Takže já ho pošlu sem na žďáření, co to sakra je. Původní obyvatelé Amerik a Austrálie používali oheň k přeměnění krajiny původně vhodné pro losy, jeleny, medvědy a klokany. Tento ekologický management změnil suché lesy na savany a je zřejmě hlavním důvodem pleistocenního vymírání megafauny. Tak ti děkujem, zase nič nevím. Asi zapálili lesy a tím to přeměnili na něco. No, takže já jdu sem, protože tady ty dvě karty by mi dali stejně na modlení, já nemám nikoho.
Potom udělám šíření. Kam jsem to šel? Naposledně kam tam? Hle, to bych ještě mohl prolíst sem. Raz, dva, tři. Aha, dobrý. A další událost. Česání a trby. Jsou nějakou společnou věc, jo? Tak tady je o chlazování a zase ta věc, kterou jsem měl teď, která mi nic nedělá a Heureka mi dá encefalizaci, což tři. A požadavky jsou nula. Hele, já si tu kartu budu moc nechat, jenže já jsem červený. A tady není červená. Sakra. Takže ochlazení. Potřebujeme nějaký oceán. Ideálně, kde není pohroma. Třeba tady. Nebo kde je pohroma jednička, protože ty za chvíli už nebudou. Změním zase tady na ten led. A potom ta lebka, co, jak se to jmenovalo? Kde to bylo? Hladomor. Jo, zase nic. Žádný hladomor nebude. A já si to můžu koupit, takže já si to stařešina si to koupí. Dostanu za tu heuréku encefalizaci a nechat si to, no to je, jak říkám, nechat si to můžu, požadavky to nemá žádný. Ale není to k té mojí vládnoucí třídě, takže asi nemůžu. To ještě budu muset zjistit. No to tak důležitý není, ale když je to zadarmo, nechce to žádný požadavky, jak proč ne, jo. Takže to byla událost a já jdu zase na specializaci. Tak co tenhle šašek, co tady furt nic nedělá. Zase půjde na to žďáření. Já bych teda víc chápal, kdyby se to jmenovalo žáření, že to vypálej. Ale žďár, tak ve žďáru nad Sázavou něco dělali. Takže to máme specializaci a potom šíření už mi docházejí migranti. A taky mi dochází místo, sem už nemůžu, tady je trvalý oceán a normální oceán a mezi tím neprolezu, mohl bych, ale to by byly dva na jednom hexu a sakra, začne se mi to komplikovat. Jestli já vůbec někam budu moct. A začne se to komplikovat. Já si nikam nemůžu, jak tak na to koukám. Potřebuji někam, kde budu sám na hexu. To já asi nebudu nikde. Tady nemůžu. Voda. Já asi nikam nepůjdu, tady neprolezu. Tady je jeden, tady je druhý. Všude někdo oxiduje. Tam nemůžu, tady je voda. Tady by byly dva. Tenhle sem nedojde. Tady přes vodu nemůžu. Raz, dva, byly by tady dva. Já nemůžu nikam. Já se můžu maximálně někam přesunout některým už existujícím. Jestli mi to k něčemu bude. Asi mi to k ničemu stejně taky nebude. Ale můžu aspoň něco udělat, tak já se přesunu třeba tímhle raz, dva, tři sem. Což mi vůbec k ničemu nepomohlo. Ale aspoň jsem tam udělal trochu místa. Ale já to dělat nebudu, protože tady, když jsem tady, tak můžu když tak potom stavět město tady, tady, tady. A kdybych šel sem, tak můžu jenom tady. Takže já tady zůstanu a nebudu se nikam šířit, nebudu ani se posouvat. No, takže je další událost. Už je poslední z téhletý epochy. Takže se zase ochlazuje a impact Hiawatha je pohroma. Heureka mi dá modlení, což nechci, požadavky dokonce splňuju. Dvě lupy, nebo informace. Takže ochlazování, nějaká voda.
Hodilo by se mi to někde, třeba tady, by se mi to, tam je nějaká pohroma ve třetí epoše. A hlavně kam to dám? Se tady budu někde muset zabetonovat. Tak já to udělám takhle a dám to semhle. A tady je zrovna trojkové město by šlo postavit, až budu mít ekologickou stopu na trojce, to je docela nízký. Ale tady taky, takže já to tady zacpu. No. Hlavně musím mít na paměti, že vždycky, když měním klima, tak to musí nejdřív na město. A na začátku vůbec žádný města nemám. A pak si zvyknu na to, že to nedělám. A až je budu mít, tak to na to zapomenu. A Impact Hiawatha. To jsem někde viděl někdy. Bylo to někde tady. Hiawatha tady. To tam snad ani není vidět, ne? Jo, je. Úplně na konci mapy. Tam nikdo není, ani se nedá změnit klima, protože tam je to trvalý zalednění. Eureku bych chtěl docela, tady, to už se mi tady modlejí dva, to zase nechci přehánět, abych je tam tady dostal. Ale připočítává se mi to tady do těch bodů zase. Aha. A dokonce bych si tu kartu mohl vzít. Jenže v solo modu já nevyužiju tady tu akci. Tady to. To se v solo modu nedělá. Jenom bych měl teda jedno místo na pole odporu navíc. Já to asi nechci. Nevím, jestli to není blbost. Možná to je blbost. Takže já to asi chci. I když nechci, ale radši to chci. Tímhle bych si zvýšil i ekologickou stopu, což je fajn. Já jsem s tímhle počítal, že budu mít moc dva lidi na hexu. Díky tomu. A budu se moc teda šířit i líp. A když teďka udělám tohle, tak to nebudu mít. A zase mi tam může přijít nějaká lepší karta, kterou to budu muset moc dělat každý kolo zadarmo. Že to budu mít jako akci, kterou tady ještě žádnou nemám. Tak jestli to zbytečně tady... Zase to pole... Odporu je fajn, aby nenastala revoluce. No, tak já nevím. A tohle, když si zvýším tohleto. A jak říkám, to určitě budu zvýšovat nějakou akcí potom. Takže já se na tohle vykašlu. Koupím si tu událost. Což znamená, že dostanu heuréku modlení. A požadavky jsem splnil, takže si ji můžu nechat dokonce. Přiložím si ji sem. Bude to tam vidět? Konce, jo. Teďka začínám už o akci níž, která tam vlastně žádná akce není. Ještě si můžu tady zrevidovat rozmanitost, to je počet nepřekrytých duch. Takový počítadlo na nic, když to tady vidím. No. No a to byla teda událost. A by mě taky zajímalo, že když si tu událost vezmu, tak asi začínám tou událostí. No, ale jak říkám, ta akce se tady nevyhodnocuje, takže já jedu normální moji událost, což je specializace nebo vyrobení nebo ten vynález, ale tady mám ještě dvě další akce, které můžu dělat. A jedna je knihovna. A druhá jsou volby. A knihovna je, že spotřebuju tolik stařešinu, kolik mám tady úroveň a můžu si ji o jedna zvýšit, takže to stejně použít nemůžu. A nebo což jsem možná mohl spíš udělat místo toho, abych si to zvyšoval nějakou kartou, která tohle by bylo rychlejší na začátku, když jsem byl na jedničce. A potom jsou tady volby, tím se můžu změnit tu vládnoucí třídu, což mi všechno je k ničemu. Takže já zase sem pošlu nějakýho. Já nevím, jestli ho tam mám posílat, protože teďka bude konec téhle epochy a změní se tady celá nabídka. Tak jestli ho mám tady dávat, a budou tam lepší karty, jo? Tak jestli ho tady mám dávat, on by tam zůstal s touhle starou kartou, já ho tam asi nepošlu vůbec. Tady by mi vyhovovalo jenom tohleto. A příští kolo bych si to vzal. Ale takhle příští kolo bych to mohl
někam umístit na nějakou lepší kartu. Ale zase nemusí být lepší. To je otázka. Já si stejně nebudu moc nechat, protože nemám 4 energii, což potřebuje. Ale ona má stejně samý blbý akce. Ne, no nemá. Můžu tady vyrábět kultivaci. Města bych mohl stavět. To možná není úplně blbý. Takže já si to koupím, ať nějaká sranda. Nebo pošlu tam toho stařešinu, ať vymyslí žďáření. A potom se můžu šířit, ale nemůžu, protože není kam, jestli se tady nezměnilo. Já už jsem dávno zapomněl, co se tady dělo. Tamhle se můžu si šířit. Aha. Raz, dva, tři. Nemůžu, to bychom byli tady dva. A tak nemůžu se šířit nikam. Takže to je všechno. A teďka přiletí kometa, spadne na zem, vyvolá chaos. Lidi se leknou. A to znamená, že jeden migrant se z toho cvokne a bude mě chtít svrhnout, protože jsem asi nezařídil ochranu proti kometě. Takže někoho vemu, to je úplně jedno, třeba toho, nebo počkat. Jo. To je jedno. A on se mi šoupne sem. Stane se z něj odpůrce. Chce mě svrhnout. Potom provedu evoluci nabídky, takže tohle to všechno vyházím. A přijdou tam věci z epochy 2. Ale stařešina tady sedí na tom žďáření, takže toho vyhodit nemůžu. Ten na tom maká. Tak epocha 2. Kultura, politika, průmysl. Politika, průmysl. Tak co tady máme za skvělé věci teďka, už budou lepší. Mně stačí ještě jedna encefalizace, abych už měl tu menopauzu. Budu splňovat tyhle ty požadavky, které tady už teďka budou méněkrát. Tak. Žádný žetony hry nebo vítězní body nebo co to je, se tady nedělají. A tu kartu si taky neponechám, protože ta je tady v solu k ničemu. No a já můžu. Teďka si nejsem jistý, jestli když se táhne tahle ta kometa, jestli se po ní ještě táhne další událost, ale myslím, že ne, takže já ji tát nebudu. Takže první událost nic, druhá akce, stařešina vymyslel žďáření konečně. Takže tady dostanu, můžu si zvýšit teda ekologickou stopu. Jasně, ale nemám požadavek 4 energie, takže si tu kartu nenechám, takže moje plány na to, že si tady budu vyrábět města kultivací, zklamaly. Takže heuréka, zvýším si ekologickou stopu a už umím kočovný pastevce. A můžu to zahodit. Tak. A dál se můžu šířit nebo vyrobit luxusní město. Respektive vyrobit město na luxusním zdroji, který má ekologii na dvojce. To je stopa na dvojce, to jsem tady někde viděl. A ne, že bych to teďka chtěl dělat, já ani nemám na to akci. A jenom tak se dívám, tady je stopa s trojkou. Stopa s dvojkou tady, to je ale metalurgie. To je ani není. Takže stejně nic. No a můžu jít dál.
další událost. Hrdinské legendy. Ochlazuje se a nemoc zvířat záškrt. Nebo nemoc přinášená zvířaty. Eureka, kdybych si to koupil, tentokrát bych to měl ale dražší, už je to epocha 2, takže bych potřeboval utratit 2 stařešiny, který ani nemám, plus počet odpůrců. A tady mám jednoho odpůrce, že musel bych 3 stařešiny utratit, abych si tuhle kartu mohl koupit. A nemá žádný požadavky, takže bych si ji i nechal a má akci abstrakce, to je super, to chci. Modlitba a tyhle dvě se nepoužívají. V solu. Modlitbu stejně, ale teďka nevyužiju. Abstrakce znamená, že odsaď nemusím jít do modlitby a až sem zpátky přes další, přes umění, ale můžu jít ze slovní zásoby rovnou do svobodný úla. Takže to už se mi taky stejně moc nehodí. Nemluvím o tom, že si to stejně nemůžu koupit. A bral jsem si událost, takže jsem měl doplnit nabídku. Jinak teďka už můžu mít dvě věci na jednom hexu. To jsem se mohl klidně šířit, ale to je jedno. Zatím to všechno šíření, co jsem tady dělal, je vlastně úplně k ničemu. Kdybych to nedělal, tak jsem na tom úplně stejně. Zatím mi to nic nepřináší. Takže zmrzne nějaký oceán. Tady nějaká pohroma je. Tady jaký pohroma je. To zmrzne oceán. No a tenhle mě úplně tady, tam se ani nedostal, no dostal bych se někdy. Tenhle třeba, kam ho šoupnu, když ho šoupnu sem, já jsem tam chtěl dojít. Ale ani tam vlastně nepotřebuju, takže ho dám sem. Tak, tím pádem jsem tady ale zazděnej a nemůžu tudy projít. To nevím, jestli je úplně chytrý, ale vypadá to, že mi to nebude vadit. Aha. A druhá věc je ten, sakra, už se začínám pomalu bát tady těch věcí, záškrt. Nemoc přenášená zvířaty. Pokud je vaše ekologická stopa vyšší než vaše imunologie, ekologická stopa 2, imunologie 1, a sakra, jste nakaženi, přijdete o polovinu svých stařešinů zaokrouhleno dolů, protože tady je to hodný. Takže já žádnýho nemám, nikdo tady nic nevymýšlí, takže nic. O polovinu svých měst, žádný město nemám, takže nic. Poté si o jeden stupeň zvyšte úroveň imunologie. Jsem zadarmo vlastně dostal imunologii, už umím pohřby. Zazničená města v městě, uprchlíky. Jak tady ty názvy, že umím pohřby a tak, tak to zase nic neznamená, to je jenom pro srandu králíkům, mě zajímá hlavně to číslo v té kategorii. Tak to byla událost a já můžu poslat stařešinu, aby něco se tady, jsem se na to ještě nedíval, takže co tady máme, lukostřelba, to by mi zvýšilo metalurgii, ale nemůžu si to nechat, protože to potřebuje zvíře, váleční zvíře. A já nemám žádný zvíře, což je město. Takže to bych si nemohl nechat. Ale kdybych si to náhodou někdy nechal, tak bych měl potom akci na vyrábění měst na surovinách. To jsou tady ty široký černý věci. Za každý vyrobení města bych si mohl zvýšit metalurgii až na 3. Stavby. Já potřebuju hlavně dělat umění, abych si ty. No a zase mi to dává body tohleto. Já potřebuju víc stařešinů, sakra. Takže tohle je jako dobrý, ale stejně nemám to. To zvíře. Zvýšilo by mi to heuréku. A tady stavby z nepálených cihel. To by byla abstrakce, která mi je na nic teďka. Musel bych zahodit jednu kartu jedničkou, kterou nemám. Já nemám ani tu menopauzu, já nemám nic. Ani by mi to k ničemu nebylo, kdybych si to vzal, takže to nechci. Hrnčířský kruh.
Zvýšilo by mi to ekologickou stopu na 2, let už mám. Nechat si to taky nemůžu, protože nemám energii na 4. Já nic nemám, pane bože. To dopadne zle. Takže jediný, co mi něco vůbec aspoň udělá, je tohle. Zvýší metalurgii na 2. Takže tam jdi, lukostřelba, ale pak taky musím koukat, co se mi posune dolů. A tady abstrakce, no to je fajn, ale nemám tady nic. Tady bych si zvýšil mořeplavbu, námořnictví. Už bych mohl chodit dál, a zatím mi to taky úplně není důležitý. Tady pece na keramiku, metalurgie na 2, to už budu mít tady. Tady hodně věcí potřebuje energii a nic mi ji nedá. Sakra, energii potřebuju. Tak to si tady moc nevyberu teda. Vlastně, když na to koukám, tak si tady můžu zvýšit maximálně metalurgii a námořnictví. A bych někde... No to já si snad nezískám žádnou věc. Někde se stala chyba. No tak to byl stařešina. No. A já se můžu šířit nebo vyrábět město. Město tady ještě nic nepožaduje po mně. No. Tak, tady, jo, tady. To zvíře. Zvíře. To je sice hezký, že to po mně požaduje. Ale já nemám žádnou akci, kterou bych ho udělal. Takže to může požadovat, jak chce. Takže já se šířím. Šířím se. Raz, dva, tři. Asi sem. Ne, se nemůžu. Sakra. Já asi zase nemůžu se nikam šířit. Ale počkat. Ekologická stopa na 2. Takže já už můžu mít 2 na jednom. Takže já můžu jít někam, kde jsou 2, třeba sem. A radši půjdu sem. 2. A já radši půjdu dál. Takže na jednom hexu jsou 2, tady na tom jsou 2, tady na tom 1. Nikde nejsou 3, tak je to dobrý. Nabídku nemusím obnovovat, takže jdu na další událost. Vnitřní monolog. To tady vedu sám se sebou furt. Ten je nějaká hnusná věc. Se musím podívat, co to je. Vůbec se mi to nelíbí. A zase neštovice, který přináší zvířata. Dalo by mi to heuréku, kdybych si to koupil, což si nekoupím. A heuréka je abstrakce, která mi je teďka k ničemu. Nemám tady žádnou slovní zásobu, takže abstrakce je k ničemu. A požadavky 2 informace, což mám. Úroveň informací na 2, takže bych si to mohl potom vzít, ale já na to nemám. Moment, tady jsem nechal ještě tohleto. Já jsem to nedořešil, aha, počkat. Já to ještě dořeším. Ale tam toho není moc co řešit. Tam jsou ty zvířata záškrt. Já to jsem řešil. Je imunologie vyšší. Ekologická stopa než imunologie. Jo, to jsem vlastně vyřešil. Já jsem to jenom nezahodil. Takže tohle. Tohle je ta divná věc. To vypadá jako krize. Pokud se kostka na ukazateli filozofie tady nachází nalevo nebo napravo, tak jiná věc. Ale pokud je uprostřed nebo nahoře, tak je to občanská válka. To se mi nechce líbit. Občanská válka. Jak to najdu? Občanská válka. Já to tady nevidím, ale určitě to tady je válka, zotročení, kázání, obchod. Ostatní menopauza město, pokrok to asi nebude. Co je tohle akce, to taky nebude akce. Událost, to musí být událost. Což je nesmysl. Krizem. Tak to se musím, jo tady je to. Občanská válka. Pokud je počet vašich odpůrců 1, větší nebo roven vaší rozmanitosti, která už je jenom 1, protože tohle mi překryl, 1 duha, utrpíte 2x chaos. A sakra, to nemám rád, tenhle chaos.
A chaos, to budu muset koukat do pravidel, protože chaos znamená, že si vemu migranta, nebo město, nebo něco, a budu ho dávat sem a ono mě to zmasne. Takže podíváme se na chaos. Tady. Za každý chaos, který utrpíte, vezměte migranta z mapy přednostně. Takže dva. Takže toho tady nechám, ten je tady zabedněnej, tam by se dalo stejně jít. Takže tady jedno. A tenhle tady mohl vyrábět zvířata. Takže já si ho přesto vemu jednoho. Jeden migrant. A tohle, co jsem sem nacpal, druhý. Tak. To jsem vzal z mapy. Přemístěte jej jako odpůrce na prázdné pole odporu ve sloupci své vládnoucí třídy. To je sem. Takže jednoho tam dám. A druhýho už tam dát nemůžu. Pokud chaos vytvoří víc odpůrců, než máte volných míst, ano, to se stalo, přerušte hru a vyhodnoťte situaci podle pravidla potlačení a revoluce. Pokud dojde k násilné revoluci během vaší fáze aktivit, musíte navíc okamžitě po vyhodnocení revoluce svůj tah ukončit. Během vaší fáze aktivit to nevzniklo, mě to vzniklo během události. Každopádně D2D, revoluce, D2D tady, potlačení a revoluce musím dělat. Pokud nemáte dostatek polí odporu, což nemám, nejprve do své vládnoucí třídy umístěte, no to už jsem udělal, kolik můžu, zbývající migranty, což je ten jeden, který byly také zničeny lidským zásahem, spotřebuju, ale to nebyl lidský zásah, to je jedno. Kde to máme? A ostatní postavy, včetně případných uprchlíků, nevím teda, jaký jiný ostatní než migranty a uprchlíky, ponechte na mapě. To jsou asi tamhle ty. Poté potlačte všechny své umístěné odpůrce podle pravidla D3A. A nakonec propukne násilná revoluce. Takže D3A je tady. Potlačení odpůrců. Musíte potlačit všechny odpůrce, čímž se vrátíte do své zásoby. Za každého odpůrce musím vybrat jednu z následujících ztrát. Začne to stařeštěnou, takže jednoho jsem potlačil. Potom už ale stařeštěnou nemám, takže musím zničit město, což taky nemám. A když nemám ani město, tak musím spatřovat migranta na mapě. Třeba tohodle bych možná mohl. Tak, to jsem potlačil tohohle. Takže to bylo potlačení. Ale teďka. Násilná revoluce. D3B. Takže puč. Nastal puč. Oni mě svrhli. Vyvolají nejspodnější karta, tohleta. Odeberte ji ze sloupce a otočte, aby se tam nacházela druhá barva. Takže já ji vemu, otočím a přecházím tady na to. Přesunu tam sebe. To mělo být všechno, já si to tady ještě dočtu teda. Tento sloupec se stává novým sloupcem vládnoucí třídy. Ostatní karty základů tam nejsou, ale zůstaly by tam, kde byly. Přemístím žeton koruny, to jsem udělal. Přeorientuju vynálezy, který žádný nemám. Zastaralý vynálezy taky nemám. To je všechno. Takže já jsem teďka vládnoucí třída politika. Jsem politik. Předtím jsem dělal v průmyslu, teďka dělám do politiky. No a neštovice, to se nic nestane. Nemoc přenášená zvířata. Ekologická stopa vyšší než imunologie, že jo? Jo, to je na stejně, takže se nic neděje. A tohle to můžu konečně zahodit.
Uf. Ten, teď to pro mě nemá moc velký význam nebo změnu, protože tato akce druhá, tato se v solo modu taky nepoužívá. A jediná změna, tady ty druhé akce jsou všechny stejný, je tady nahoře, že já mu se můžu šířit a tady jsem mohl ještě vyrábět ty luxusní města. Což tady nemůžu. Tady mám zase věc pro solo mod neaktivní. Takže já se můžu jenom šířit. Takže jsem přišel vlastně o jednu akci. Kdybych šel sem, to by bylo lepší. Tady bych se mohl dělat to umění a tyhle ty dostat do svobodné vůle. A zase otázka, jestli to chci, protože tady mám teďka 3 body, které se do tohohle přičtou. A zase bych si mohl kupovat tady další. A potřebuji všechny tyhle dát sem, tyhle tady nechat. Složitý tohleto. Takže já jdu dělat akce. Tohleto teda nemůžu zase. Počkat, ještě bych si tady mohl... Mám 2 duhy odkrytý. Tak, takže stařešinu pošlu vymýšlet tohleto, to už mám naplánovaný, že bude dělat. A můžu se šířit, tady mi to trošku poumíralo. Raz, 2, 3, sem půjdu. Co mi moc nelíbí, tady jsou sami, jo, pohromy, ale jedničkový, ty už nepřijdou, takže sem můžu. A další událost. Jsem se tak rozjel a já tady nemám žádný akce. Koukám, že to bude nějaký rychlý dneska. Co to je? Palácové přerozdělení. Ježíši, zase ten humus. Jsem tak krásně zapomněl, co to bylo. A jaká vykuchaná ryba. Kanalizační znečištění. Znečištění, to bylo taky v tom návodu. A tady vidím Heureku, tam je na nic, já už jsem na dvojce. Požadavky tam nemá žádný, mohl bych si to koupit, ale nemohl, protože já nemám 2 stařešiny. Mám jednoho. Takže co je to bylo? To byl hladomor, krize to byla. Jo, to je tohleto, ježišmarja, zase občanská válka, oni se zbláznili. To jim nestačí, že jsem už změnil tady to. Už jsem politik. Pokud je počet vašich odpůrců větší nebo roven 0, utrpíte 2x chaos. Nic nebude, žádná občanská válka. Nebo občanská válka byla, ale žádný chaos to nevyvolalo. Takže dobrý. A tato vykuchaná ryba znamená tady znečištění. Pokud je vaše urbanizace 0, vyšší než úroveň energie, utrpím chaos. Navíc potřebuju stařešinu a zničím město. To se naštěstí neděje. Ono se mi tady nic zlýho neděje, ale když se vám nic zlýho neděje, tak to znamená, že máte hrozně nízký tyhle hodnoty. Ještě jsem nepostavil ani jedno město. Tak, tohle si koupit nemůžu, takže musím řešit. Potom teda stařešina tady konečně vynalezne lukostřelbu. Bohužel nemám, nesplňuji požadavek na to zvíře, útočný, válečný, takže můžu využít jenom heuréku, si můžu zvýšit metalurgii na 2 a můžu to akorát tak zahodit. Tak, potom si můžu ještě tady udělat šíření, tak já se šířím sem třeba odsaď, abych se tam zase vrátil, potom doplním nabídku. A zkontroluji, jestli nikde není víc, jak 2 objekty na jednom hexu, což není. Takže můžu jít na další událost. To je poslední z epochy 2. Poslední z epochy 2, jo. Cože? Moment. Kolik jich tady bylo v epoše 2? Aha, jich bylo už dost. Já jsem... Čítal, že je to tak druhá, ono už je to 4. Tak to jo. Nebo kolikátá. Vysoušení, ne počkat, jo, vysoušení před, ne, tabu, je to událost, která se jmenuje tabu. Odlesnění tady vznikne a vysoušení před 8200 lety.
Když bych si to koupil, což si nekoupím, dostal bych encefalizaci za 4 požadavky 0. Nějak to mám blbě rozjetý, bych řekl. Za chvíli asi umřu. Bo já neumřu, já spíš neudělám nic. Ono to má takový pomalej rozjezd, ale že až takhle pomalej, to se mi nějak nezdá už. Takže odlesnění, někde vykácím prales. Tady je pohromadiž tak. Tady mi je to na nic. Tady. A poušť umístím... Sem bych jim mohl umístit. Mi zaplácne zebru. Tady si můžu krásně vybrat mezi dvěma zvířatama, tamhle taky. Tak já to asi sem dám, jinam to dát nejde. Tak. Počkat. Já jsem se tady zabednil. Tady nemůžu projít, tady je oceán, tady je poušť. A vadí mi to, já stejně nikam nepůjdu. Asi mi to nevadí. Dobrý, jak tam zůstanu zabedněný. A potom to vysoušení. Zase nějaká nemoc. Přenášená lidmi. Urbanizace vyšší, ta není vyšší než nic, ta je nula. Tak ani si to nekupuju. Potom může zase poslat stařešinu někam. Tohle by mi dalo abstrakci a k ničemu. To je dobrá věc teda. Co já budu dělat? Asi musím vzít něco, co mi bude k ničemu. No, to je pěkný teda. Já bych potřeboval aspoň ještě jednoho to z těch emocí dostat. Ten mozek. Je tady někde mozek? Tady nikde není v heuréce. No, tak to jsem namydlený, jak já to mám dělat potom? To jsem si měl asi někoho nechat v té slovní zásobě, tou abstrakcí by ho jsem dostal. Ale to mi je na nic. Já potřebuji mozek. Abych měl menopauzu, dvě figurky jenom. Já jsem tady zakletej. Mám strašně malou svobodnou vůli. No tak kam já půjdu? Já, kdybych šel sem, tak tohle je mi na nic. Ale tady bych si mohl zvýšit aspoň námořnictví. Což je mi taky na nic, ale aspoň něco se stane. O, tady se nic nestane. Ekologickou stopu mám na dvojce, metalurgii mám na dvojce. Modlení nechci. Tady zvýšit námořnictví, dobrý, no. Tady úplně to samý, to už mi bude taky na nic. Na nic. Metalurgii na 3, ale tohle by taky šlo. Ale ve výsledku na nic. A stopa na 2 taky na nic. Tak já si tady půjdu na tu vodu. Metalurgii na 3 by byla taky dobrá. Ale voda. Aspoň bych mohl přes nějaký ty vodní dílky chodit případně. Takže takhle to nechám. A potom se můžu šířit, tak já se rozšířím třeba raz, dva, tři sem. Tam jsem se mohl šířit někam, nemohl, tam je to zaledněný. Tady o to bych se mohl šířit akorát sem a tady mě to odprásklo, potom ta pohroma. Nebo bych mohl jít, ale nemůžu přes vodu. Nic, takhle to stačí. Stejně nemůžu nic stavět ještě. Takže událost. No a další kometa. Lidi se zase zbláznějí. Začnou mě terorizovat. Takže chaos. Někdo se zblázní. Kdo se tady zbláznil? Třeba tenhle ten. Tenhle se zblázní. Vleze mi sem a bude mi tady působit odpor. Vyměním nabídku. Akorát stařešina zůstane na tom, na čem byl. To jsem ho tam zrovna nemusel nechávat, sakra. Nezrovna na té kartě, kde nic nechci, já jsem chtěl až tu další. No, tak je tam zbytečně. Takže epocha 3.
kultura, tohle je politika a tohle je průmysl. Tak jestli tady nebudu mít něco, s čím nějaký mozek, ty oni mi tady už mozek nedají. To jsem asi něco na začátku prováhal. Já se bez toho mozku nehnu. No. No tak aspoň vím, že teďka nejdůležitější ze začátku je dostat se na tu dvojku tady. Tak co to chce ještě? Evoluci jsem vyřešil, vítězní body se neřešej, kartu si nechám, takže si ji nenechám v solo modu. No, takže já můžu vesele pokračovat v epoše 3. Stařešina. Ještě jsem se moc nedočel, když tady mám už toho stařešinu, jak ho dostat jinam, když ho tam nechci. Bez toho, aniž bych dělal ten vynález. To zjistím někdy jindy, takže já dělám vynález. Takže co mi to dalo? Jo? Úplně k ničemu. Dalo mi to, požaduje to menopauzu, kterou nemám, a dalo mi to heuréku, to je abstrakce, že bych odsaď mohl přesunout jednoho člověka. Kdybych se jednou nemodlil, už bych ho tady měl. Takže nic vůbec se nestalo. A potom se můžu šířit někam, takže já se zase tady ten, ze kterého se stal odpůrce, a tudy neprolezu, musím tudy, raz, dva, tři. Tak. Doplním nabídku. No, tak teď mi řekněte, kde já vemu tu encefalizaci. Tady je to jako akce encefalizace, ale vyžaduje to tři úrovně informací, což nemám. Tohle vyžaduje dvě úrovně informací, to bych se mohl modlit, což mě na nic. Tři úrovně informací. Takže mi to není nic. Dvě úrovně tamhle. To mi zvýší úroveň informací. No dobrý, na to je všechno pěkný. To je pěkný. To je cíl. To je můj cíl. Moment. Takže to je jediná věc, která může provádět encefalizaci. Kladky a páky. Když se podívám tady na cokoliv i v jiných vládnoucích třídách, tak tady nikde encefalizace není. Takže tohle to potřebuju. Abych si to mohl vzít, potřebuju tady mít informace na trojce. Musím umět abecedy a čísla. Abych to měl na trojce, tak potřebuju nějakou kartu, která mi zvýší informace, což je tahle. A já na ní nemůžu, protože mám jednoho. Takže já musím jít sem, vzít si tuhle. A potom si vzít tuhle. A potom si vzít tohle. A pak použít encefalizaci. A pak už bude dávno konec hry. Tak jsem zvědavý. Tak já se jdu šířit posledním člověkem. Raz, dva, tři. Asi jo. Na jednom hexu jsou dva. Takže je to v pohodě. Tak a další událost. Kovové mince. Odlesnění, neštovice přinášení zvířaty. Eureka by mi mohla zvýšit námořnictví. A to nemusím vůbec řešit, na tyhle karty nemám prostě. Protože stojí tři stařešiny, čtyři. Čtyři stařešiny bych musel utratit, já mám jednoho. Takže odlesnění, vykácím prales. Někde, kde mi to aspoň k něčemu trošku bude, to asi nikde. Tak tenhle a poušť někam dám, to mě tady zapoušťuje. Se mi úplně nelíbí. Tady už to mám zazděný. A to mám zazdí tady.
To si tady zazdím, teda počkat, tady je symbol kapky, ropa. Je to ještě někde jinde, kdybych to náhodou potřeboval. To je nějaký vzácný, to tady nějak moc není, nikde to nevidím. Tak to nechci zazdít, tak já zazdím radši tady pšenici asi. No. A tady to mám takhle. Dost zazděný. No. A potom ty neštovice, to je zase s těma ekologická stopa, vyšší než imunologie není. Zahazuju a teďka jdu tady dělat ten svůj ďábelský plán, stařešina. Dělám teda vynález, stařešina vymyslel nebeskou navigaci. Tak, požadavky to má tři lupy, já mám dvě úrovně informací, takže si to nemůžu vzít. Ale ta heuréka se provede. A odhodil bych jednu kartu vynálezu, kterou bych měl, já žádnou nemám. Úrovně jedna z první epochy. Takže tady mám trojku námořnictví. Takže si zvýším o jedna námořnictví, už umím dělat čluny. A zahazuju. Potom se můžu šířit nebo přesouvat, já to asi nebudu nějak extra řešit. Nic nebudu. Já už můžu přes jednu vodu. Možná by bylo dobrý. Raz přes vodu, dva, tři, skončím na suchu. Musím vždycky skončit na suchu. Takhle se přesunu jenom. Abych to měl blíž tamhle dolů. Tady je totiž uran, kdyby ho náhodou něco potřebovalo. Je taky docela vzácnej. Tak já můžu jít doplnit tady nabídku. Další událost. Romantická láska. Je tam zase tohle, k čemuž nemůžu přijít na jméno. A cholera. Heroika mi minala modlení. Koupit si to nemůžu. Takže, co je zase tohle? Krize. Pořád stejný, zase občanskou válku mi to vyvolá. Počet odpůrců větší nebo roven. Doprčic. Teď jsem to měl tak hezky vymyšlený a ona vznikne občanská válka. Utrpíte dvakrát chaos. Ježiši Maria. Já to zkusím teďka bez pravidel. To zase dopadne. Dvakrát chaos. Tady jeden chaos. Na pole odporu. Tady druhý chaos někde. Tady toho furt zabijím. Tak ten už se nejde, takže ho spotřebuju. Tohle vyvolá revoluci, takže já je musím potlačit tyhle ty dva. Buď stařešinou, nemám. Nebo městem, nemám. Nebo teda dvěma dalšíma migrantama. Tohodle a třeba tohodle ne. Třeba nějakýho. Ten je tady zazděnej, ten by se tam nedostal, tak třeba tohodle. Tak. Tím pádem jsem tyhle dva potlačil. A tohle to se teda otočí a jde to, ta nejspodnější, což jinou nemám, jde to tam, aby to sedělo, takže já se zase vracím do průmyslu. Tak udělal jsem to bez pravidel, snad tam nebyla chyba. A tohle můžu zahodit. No jenže teď mi to zkazilo plány. Ježíši Maria, já jsem chtěl, tady je ten mozek, já potřebuji. Já budu potom muset udělat volby a změnit se zpátky na politiku. Ale zatím nemusím. Uvidíme teda. Takže tenhle se jde specializovat, ta řešina, na pergamenové svitky. Tím si zvýším úroveň informací. A jak mi dochází čas, takhle to nestihnu. S jedním tímhle páprdou tady, hlavně, že jsem tady v mysticismu. No, takže co? Takže šíření, já jsem tady vymřel, já se jdu zase šířit znova.
Kam se doplním. Třeba sem. A další událost. Něco hodného mi dejte, pro boha. Co to je? Konfuciánský feudalismus. Ježkovy zraky, to si ze mě dělají srandu. Krize, už si to začínám pamatovat. A co je zase tohle nějaký diktátor? Levicový Mazdakisté. Mazdakista. Ach jo, krize. Ale já si tady musím upravit, mám dvě duhy. Pokud je... Co to bylo? Počet odpůrců? Jo, větší nebo roveň rozmanitosti, což není, je tady nula odpůrců. Takže žádná krize nebude, nevyvolá to žádnou občanskou válku. A potom je tady tenhle ten levicový diktátor. Přeskočte dražbu a hned si to beru. Proč mi sem nasáčkuje? Jenže moment. To je možná dobrý diktátor, ten se mi bude líbit. A udělte tuto kartu s nejvyšším počtem odpůrců, což je mi moje. To se mi nebude líbit, počkat. Tak na to se musím ještě podívat. L1, myslím, že si můžu vybrat, když mi sem nepasuje. A změním vládnoucí třídu, což by se mi hodilo. Takže E1, jo, to asi bude. Podíváme se na E1, jo. E1, jo, kde jo? A, BCDH, I, jo, diktátor. Místo dražby tuto kartu přidělte hráči mně, protože jsem sám. Jo, tady se to... Je jedno, jestli levicový nebo pravicový, když jsem solo. Pokud to nic víc hráčů, jak je uvedeno na kartě, diktátoři do hry přichází se zvláštním typem výhody Heureka, zvaným čistka. Víte, on tam žádnou čistku nemá. Jo, tady má, má tam čistku. Tak to je čistka, to tady přečtu snad tady někde, ne, kde je čistka tady. Zvolte jednu disciplínu, to je zase divný, disciplínu, přitom to má být podle mě základ diktátora a odstraňte ze hry všechny ostatní karty základu v daném sloupci. Na takto odstraněných kartách potlačte všechny odpůrce. No ale když on tady nemá tuhletu třídu, moment, Heureka mi dává, protože automaticky si tu kartu beru, on se mi sem vleze, si ji nemusím kupovat. Takže Heureka, Metalurgie na trojku, doba bronzová. No a pak to udělá tu čistku. G9G. Podíváme se na čistku. G9G. Tento typ výhody Heureka se vyskytuje pouze jasně na diktátorech a představuje sklony diktátorů k bezohlednému potlačování veškeré možné konkurence. Umístění této karty základu do sloupce vládnoucí třídy způsobí odstranění všech ostatních karet základů v daném sloupci. Tohle taky nechápu. Desku druhu neodhazujte, ta ve hře zůstává natrvalo. To je tato deska, proč bych ji jako odhazoval? Základ hry, tak jako kdybych měl odhodit tenhle ten plán. Pokud se na kartách základů, které podlehly čistce, vyskytovali odpůrci, mají být potlačeni. No to je sice hezký. Ale tady, hlavně, že mi tady řeknou, že nemám odhazovat desku základů, druhů, nebo co to je. Ale aby mi řekli, že teda když to nemám, tak mám změnit vládnoucí třídu. Já si myslím někde něco takového čet, že když nemám tuhle tu stejnou, tak si mám vybrat. A tam to změním. Takže já to tak udělám. Takže já si vyberu tady politiku a změním vládnoucí třídu na politiku.
tady teda žádný tuhle nezahodím, protože já jsem to dělal tady v tom. A tady žádný základy na zahození nebyly. Takže, to se mi hodí. Protože já tady získám spoustu, jednu akci. Sice tři akce, ale pro solo jenom jednu. Můžu tady dělat kultivaci, stavět města na bílejch plodinách nebo věcech. Jsou to totiž i živý věci, tady jsou nějaký krab a podobně. Takže já začnu dělat kultivaci. Chci to? To chtělo minule něco, že jo? No tady už totiž to chce města. Takže já bych je pomalu měl začít budovat. Protože terasová pole. Požadavky chce to zahradnictví. Město, kde je zahradnictví. Takže počkat. Takže to tady musím... Tohle potřebuje zahradnictví, tohle potřebuje suroviny nebo volejnička je co? Biopalivo. To je tady. Tady někde bývalo biopalivo. Ono je zadělaný z pouští, sakra. Tak tady ještě bývalo. To je zase zamrzlý na sakra, takže já nemám biopalivo. Co to je? Doufám, že to ani nechci. Metalurgii by mi to zvyšovalo. Energie, no to je zrovna taková dobrá věc, sakra, doprčic. Ale co já tady blbnu, to mě je úplně, jo, já tady plánuju, co do budoucna chci stavět, až co budu chtít. Tak co kdybych stavěl všechno, já za to stejně budu mít body. Takže já můžu něco, kultivaci udělám. Ta nemá žádný požadavky na suroviny, to můžu dělat kdekoliv. Takže tady třeba rejži. Mám počkat. To je blbost. A to je jako tady to, že je ta rejže. Nebo tady, že je palma. Nebo slunečnice. To je všechno typ zahradnictví. A tady ale ikonka palmy. Tohle jako palma nevypadá, ale asi si mám říct, je to nějaká tráva, tak je to typ zahradnictví. Bych řekl, že jo. Takže tamhle můžu zasadit rejži třeba. Ale tam může přijít oceán, což se mi nelíbí. Není tady nějaký políčko, kam nemůže přijít žádná změna klimatu tady. Tam jenom klokám. A jinde ne, jo. Tamhle. Tamhle vůbec nejsem. Tady všude se může měnit klima. Hele, včelí vosk. Tady je volejnička ještě. Tak já jdu vyrobit volejničko, na co to tady chtělo. Tavení železa. To není zase tak důležitý. Ale je. Dobře. Takže já využívám akci kultivace. Jmenuje se to tak. Jo. A migrant, tady ten, se změní na město. A mám včelí vosk, což je ta volejnička. Nebo co to je? Nějaká aladinová lampa. Tak to byla první akce. Potom stařešina tady něco vymýšlel, takže on vyrobil ten vynález. Pergamenové svitky. Takže Heureka, zvýším si informace maximálně na trojku, o jedna teda. Zahodím jednu kartu, žádnou nemám. Požadavky, dvě úrovně informací, což mám. Takže já už umím abecedu a čísla. Informace na trojce, můžu přidělit tři stařešiny, mám furt jednoho. No jenže, tady bych mohl udělat abstrakci. Tady taky a zvýšit si to ještě na 4, ale bohužel já nemám vládnoucí třídu kulturu ani průmysl, já jsem politik. Takže zahazuju. A potom se můžu šířit.
někam, i z města se můžu šířit. Já půjdu asi, tady můžu přes jednu vodu. Takže jedna voda, jak daleko? Pořád jenom o tři. Raz, dva, tři. Ne, tady může být pohroma. Tak sem vůbec nejdu, se sem nebudu cpát. No, ale kdyby náhodou, tak já půjdu jenom sem. Tam je taky pohroma Štyrková. A nechci, aby mě pohromy zabíjeli. Tak já půjdu úplně někam jinam. Tady jsem vyrobil město, takže tady nikdo není, takže já půjdu sem. Na jednom hexu 2, na jednom 1. Dobrý. Takže doplníme. Poslední událost z třetí epochy. Křesťanští misionáři. Otepluje se, tuberkulóza skotu, eureka mi dá modlení, nechci. Dalo by mi to nějaký hezký akce tady, modlení, a tohle není v soulu, no, takže na nic. Takže otepluje se, rozpustím nějaký led, tady třeba. Je tady sice pohroma, která by mě stejně zabila, ale to je trojková, ta už nepřijde. A navíc mě to tady umožní procházet, kdybych to náhodou potřeboval. Nějakou vodu někam plácnout. Tohle nebude potřeba, muflon. Potom ta tuberkulóza skotu. Pokud je ekologická stopa 2 vyšší než imunologie 2. Takže nic. Zahazuje se. No a já můžu zase tady vytvořit nějaký město. Ale zase z nějaký rostliny nebo z bílého objektu. Takže já, co tady potřebuju? Jsem vyrobil tu vojničku. Ještě by byla tady nějakou rostlinu, tak tam nedojdu. Nebo dojdu? Nedojdu, já tam musím být, takže tady udělám rostlinu. Takže já stavím další město. Co to je? Kalužnice Milička. Nějaká rostlina. Takže to je další město, potom Stařešina. Já jsem chtěl ten mozek tady, tohle to chtěl dělat. Už na to mám ty požadavky, tři informace. Že to chci. A další se můžu šířit. Tak kam já se... Moment. Abych to tady nepřehnal, tady je to nějaký hustý už s těma lidma. Ne, pořád na jednom hexu. Jeden. Dva. Dobrý. Tenhle ten člověk je na třech vlastně hexech. Tak já radši půjdu někam tady v dálce. Já bych mohl jít třeba sem. Asi jo. Nebo já půjdu spíš sem. Tak a další událost už jo. To je další kometa. Konec éry 3. Utrpím chaos. Takže tenhle, ten, co tam šel, stane se z něj odpůrce. Evoluce nabídky. Ještě, že jsem na to vlez. Jinak by mi to zase zmizelo. Ono stejně teďka už bývá jenom poslední dvě kola. Já jsem se nedostal, mám furt malej mozek. Encefalizace jsem nedokázal udělat. S malým mozkem, jak vidíte, to daleko nedotáhnete. Kultura. Politika. Průmysl.
tady už bych se pořádně rozjel, jenže bohužel jsou to jenom dvě události, takže se tady vlastně nedá rozjet. Ale zase, kdyby to šlo, tak potom snadno vyhraju. Tak, já nemám furt, za celou hru nemám žádný vynález. To je strašný. Tohle můžu zahodit teda. A můžu zase vyrobit nějaký město na rostlině. Támhle tu rejži. Třeba. A nebo tady, ale tady můžu dělat buď to, nebo to. Buď soju, anebo hedvábí. Když to tady můžu dělat jenom rejži, takže já jdu dělat rejži. Potom vynález. Teď moje plány. Takže vyrobil jsem kladky a páky. No, vymyslel. Dostanu encefalizaci, tam mi nic neprovede. Protože tady ve slovní zásobě nikoho nemám, abych ho posunul do svobodné vůle. Redukce. Zahodit nějaký vynález z první epochy, žádný nemám. A požadavek, abych si to mohl vzít. 3 úrovně informací, což mám. Takže konečně si beru tohleto. Otáčím to. A mám první vynález na konci hry. A to mi dává tady ty akce nahoře. Takže můžu si každý kolo, nebo když to použiju, zvýšovat námořnictví o 1 až do 5. Ale hlavně je tam ta encefalizace konečně. A tohle je, nevím teda, jako proč to mám tady jako akci, když to mám akci i normálně. To je ta knihovna, kde si můžu zvýšovat tohle. Ty informace. Takže správně bych si to měl dát takhle nahoru, protože to je nad tím. Já se to dám sem, aby to trošku bylo vidět. Takže akce budu dělat takhle od zdola, nahoru, sem. Tak stařeši nakonec něco vymyslel. To byl tady. Potom šíření, takže kam pak se rozšíříme. Co je tady potřeba? Hele, ropa, já to věděl, ale to udělat nemůžu. Co já můžu? Potřebuji tady vůbec ještě něco? Že bych se připravil k té ropě. Tam připravený jsem, takže já půjdu kam sem. Tady mi to bouchne pod nohama. Tak tam radši nepůjdu. Pořád můžu jenom o 3, pane bože, to je strašný. Sem, když půjdu, tak tam je to úplně na nic. 1, 2, 3, to je blbost, 1, 2, 3, sem. Sem půjdu. Tak to bylo šíření a další akce, teďka nová, buď si zvýším námořnictví, nechci. Nebo mozek. A už se mi zvětšil mozek, konečně. Sakra. Tak. A už mám menopauzu. 2 figurky tady, takže všechno, co požadovalo menopauzu, bych mohl teďka dělat. Což požadovalo teda hlavně v první epoše, tady už vůbec nikde nic takového není. Tak. Ale posunul jsem aspoň tohohle člověka sem. Nebo člověka, figurku. Teďka, kdybych udělal tu abstrakci, tak bych už měl 2 stařešiny. Nebo umění, že? Já tady nic nemám na umění. Ani nechci vlastně. Jenže už je konec. Skoro. Takže další událost. Předposlední událost. Počkat. Ještě ne. Ještě musím doplnit nabídku. Takhle taky ne. Musí se posunout dolů. A zkontrolovat, jestli nikde není víc než 2 položky, 2 figurky na jednom hexu. Takže teďka. Tisk. Naučil jsem se tisknout. Takže bude tady odlesnění a půdní eroze, nějaká lepka zase tamta. No to není lepka, no tak lava. Eureka. Zvýší mi to informace. Koupit si to nemůžu v životě. To stojí 4 plus odpůrci 5.
5 stařešinů bych tady musel mít, abych si to mohl koupit. Takže uděláme odlesnění, vykácíme další prales. Tady už žádnej není. Zase poušť, sakra, ono se mi to tady betonuje tou pouští. To je poslední poušť, co se můžu dát. Ne, moment, já musím zničit město. Sakra. Ale jenom pokud to jde? A ono to nejde. Já se radši ještě podívám do pravidel. Tady v přípravě to myslím bylo. Pravidlo božího zásahu při zničení města. Ne, to nic. Pravidlo zvláštního klimatu. Žetony klimatu postavte jako při hře. A kdykoliv máte přemístit žeton klimatu, umístěte ho tak, aby nové klima zničilo město, pokud je to možné. Všechno. Takže ono to není možný. Já jsem na poušti nic nepostavil. Žádný město. A tady mám na vodě, v pralese a tady není nikde. Takže dobrý. Tak se mi nic nestalo. A ta hlava, hladomor. Pokud je urbanizace vyšší než ekologická stopa. Trojka vyšší než dvojka. Sakra. Přijdu o polovinu svých měst a polovinu stařešinů. Polovinu měst zaokrouhlujte ve prospěch hráče. No a tady začínají tyhle ty komplikace. Protože v příhře jednoho hráče, já nevím, z koho se stane odpůrce a z koho ne. Události. Pokud hladomor, zvýšte o jeden stupeň úroveň své energie, respektive ekologické stopy. Energie, respektive to. Asi podle toho, co přišlo. Po hladomoru nebo nemoci dojde k vyvolání chaosu. No, dobrý. Vyvolání chaosu. Což nevím teda. Protože tohle je boží zásah. Tady všechno, co udělá boží zásah, nebo i neudělá, tak je vlastně boží zásah v solu. A to znamená, že mi přidá toho odpůrce, což by znamenalo polovinu stařešinu nic, zaokrouhlenou nic, za zničená města. Polovinu měst, takže jedno město musím zničit. Já zničím rejži. Což ale mi tam má hodit uprchlíka. Ale on se z toho stane odpůrce. V solu. No a potom, teda ještě úplně na začátku, urbanizace vyšší než ekologická stopa. Takže ekologickou stopu, jak jsem tam čet, musím zvýšit. Teď už se můžu šířit mezi hexy poušť-poušť nebo poušť neobyvatelný hex. Zemědělství s žďářením. Ano, to jsem dělal. Jsem se naučil teda. Nebo vymyslel. Napadlo mě to. No a teďka ještě musím vyvolat chaos. Jak jsem čet v pravidlech. Takže vyvolám jeden chaos. Jo. Za celý hladomor. Nehledě na to, kolik jsem zničil města všeho, vyvolám jeden chaos. Takže vyvolat chaos, to znamená, že jeden člověk se tady zblázní, ten migrant. Třeba tenhle. Nevím, jestli je úplně dobrý, ten tady může dělat zvíře. Tamhle taky. Tak půjde sem a sem už nemůže. Takže to vyvolá revoluci. Což znamená, že tenhle se spotřebuje, nebo počkat. Myslím, že se spotřebuje. A tady ty musím potlačit, takže stařešinu na potlačení nemám, já mám město na potlačení. A sakra. No, takže já musím potlačit oba.
tím, že zničím tyhle města. Jedno město zničeno. Tohle není město, tady to. Tohle zničím. Tím jsem je potlačil. A teďka ještě musím změnit tu vládnoucí třídu, ne? Nebo co tam bylo? Takže já jsem zničil to město a pravidla pro solo říkají, že ten uprchlík jde na pole odporu, což je nesmysl, bych se tady cyklil. Takže asi při potlačení asi nejde na odpor. Jak tady byla ta revoluce? Tak jsem vlastně moc daleko. Tady. Ztráta stařešiny nemůžu. Ztráta města. To jsem udělal bez vyvolání chaosu. Takže to nevyvolalo ten chaos. A když nebudu města, tak teprve ztráta migranta, jasně. Potom se stane ten půjč. Nejspodnější karta ji vyvolala. Otočí se. To už vím. Takže ta se otočí. Změním se teda na vládnoucí třídu kulturu. Musím uspořádat tyhle ty karty. A ona mi tam žádná nesedí, takže ji musím zahodit. Takže se o to, co se tady celou dobu snažím, abych mohl dělat mozky. Což teda už aspoň nějak mám, no ale... A stejně jsem na konci hry, ale... I o to, co už by mi nepomohlo, mě obrali. Takže tenhle půdní heroze, no, tak tady to můžu dát pryč. Tak. To mi způsobila ne akce, kdyby to byla akce, tak bych musel jít na další kolo, ale když to byla událost, tak normálně pokračuju. Co tady mi vznikly nějaké nové akce? Moment, mám dvě pole odporu, rozmanitost dva. Jenže vše, žádná z těch akcí se nepoužívá v solu, takže to je pěkný. Takže já můžu zase tady stařešinou něco vymýšlet. Jedině tohle by mi dalo modlení a vyrábění měst luxusních. Tak já půjdu asi sem. A ještě. Ježišmarja. Ještě tady Eureka, tady ten reprák demagog. Já bych mohl posunout tohleto. To je dobrý, kdybych to posunul o dvě pole, jenže já bych mohl jenom o jedno. A o druhý už to nestihnu. Tak by se mi nepočítal jeden tenhle ten součet do vítězných bodů. Že bych ho nemusel splnit. Já nesplním, koukám asi ani jeden. Když mi tady vymlátili všechny města a já nemám žádný akce. Tedy za celou hru jeden vynález, no tak to jsem ještě neviděl. Takže co tady budu blbnout tady s tím? To je jediná karta, kterou si můžu vzít a pak si sem dát? Tady ty jsou červený, fialový. No tak já stejně už na nic jiného se nedostanu. Takže tohle, tam se můžu šířit, nebo můžu udělat toto. To brzo teda. To jsem si měl... Jo, no jo. Proč já jsem to takhle neudělal? No protože by mi to stejně nepomohlo, akorát by mě to okradlo o body. Já jsem mohl změnit vládnoucí třídu dobrovolně. A tady bych měl akci to umění a odsaď bych si je mohl dávat sem. A mohl bych mít víc stařešinů, to by se mi dalo líp. No jo. No tak do příště to vím. Takže to byla akce stařešiny, já se můžu šířit nebo se modlit, no. To já teďka už na konci nechci ani se nebo udělat umění. To mi je na nic, totiž. A okradlo by mě to tady oba, takže já se budu šířit normálně. Takže to je ale úplně na nic. Mám tady nějakou akci, na něco vyrobení postavení nemám. Hmm.
ale k další akci se stejně už nedostanu. A půjdu třeba sem. A když se tady teďka vyhejbám všem těm pohromám, tak žádný nechodí. Nebo aspoň se o to snažím. Takže další, poslední událost. Komunisti. Tak to je úplně to nejhorší nakonec. Krize a diktátor. Tak to sedí. Heuréku ani požadavky nemusím řešit, protože nemůžu si to koupit. Krize. To je tohle občanská válka. Počet odpůrců, že jo, já žádný nemám. Občanská válka. Počet odpůrců vyšší nebo roven tomu není. Není občanská válka. A přijde komouš, levicovej socialista. A to znamená, že přeskočím dražbu, beru si ho, vléze sem, i když ho nechci, nikdo ho nezval. Vyhází mi tady ty všechny, co tady doteď vládli. A nacpe tam sám sebe. No, co mi tady dal? Můžu dělat volby, ty můžu i tak. A můžu se modlit a to mi dá nějakou akci, kterou v solu nedělám. A sebral mi místo na odpůrce, už se můžu tady dělat jenom jednoho. Ale jsem se to furt počítal. No, tak to je komoušský Stalin. Tak to je opravdu konec. Nejenom hry, ale všeho. Takže já můžu dělat tady ty akce, že bych mohl ještě udělat volby a změnit si vládnoucí třídu, ale to mi k ničemu nepomůže. Žádný, že bych se zbavil odpůrců. Takže tady vyrobím ten vynález. Takže co mi to dá? Můžu posunout tohleto, to je ta filozofie někam. Požadavky nemám žádný, takže si tu kartu můžu nechat. A dá mi to možnost stavět luxusní města a zbylý dvě věci nejsou v solu. Poslední věc je modlitba. Takhle, takže já si posunu nějak, který ten bych nechtěl ten soubor počítat do výhry, kdy nejlepší vybrat ten, co má nejmín. Ale to bych musel udělat dvakrát, jo, to. Tady na to nemám nic, co bych to udělal dvakrát, takže úplně jedno, kam půjdu. Třeba sem. No a potom se můžu ještě šířit nebo modlit. Modlit se nebudu, tím bych ztratil bod, protože jedna figurka by mi šla sem. Šířit se můžu, ale je mi to k ničemu, takže raz, dva, tři sem. A poslední akce je tato nová, můžu postavit město nebo se modlit. Takže já se pomodlím, to mi přidá bod. No. A poslední událost, okamžitě ukončujte hru. To by mělo být spíš s těma komunistama, pokud tady komunisti přišli k vládě, se dostali k vládě, okamžitě ukončíte hru, nemá to smysl. No a teďka bych měl spočítat body, kolik jsem toho nahrál. Tak teda jako úplně trapný. Vždyť já jsem dokázal jenom jeden vynález mít. Sotva. A ještě až úplně někde na konci, který je mi stejně úplně k ničemu. Tak tady mám 3, 6, 7, 8, 9, 10 bodů. No, takže jsem prohrál. Potřebuji 13, 13, 13 nebo víc. Takže tady mám málo, tady mám 3, 4, 5, 5. A tady 3, 4, 5, 6. 6. Tak to ne. Tak kde se stala chyba? No, chyba se stala
Já jsem měl pořád jednoho stařešinu, takže jsem byl omezený na ty karty, co jsou tady dole, který stojí jednoho stařešinu. Připravil jsem si jich tady modlením, že jsem je mohl přetáhnout uměním do té svobodné vůle, že bych jich měl víc a mohl bych si vybírat to, co potřebuju. Jenže bohužel jsem neměl žádný to umění, tu akci. Protože tady všechno chtělo tu encefalizaci, teda tu menopauzu, jenom tyhle dvě figurky dole nebo míň. Což jsem neměl, tak jsem si nemohl nic pořídit. Ale bohužel jsem si nevšiml, že tahle ta vládnoucí třída kultura má tady tu akci toho umění. Takže jsem je, kdybych změnil volbama vládnoucí třídu, přetáhl aspoň dvě figurky odsaď tím uměním, tak už bych tady měl tři a už by se s tím dalo něco dělat, mohl bych si víc vybírat. Zároveň bych si mohl kupovat taky víc těch událostí, protože bych měl tři figurky, takže za tři už by se možná něco dalo koupit. Aspoň z té první nebo druhé epochy. Případně i z té první, že si potom člověk může koupit tu událost a ještě mu tady zbydou figurky, takže ještě potom může dělat případně ten vynález. Ale takhle, když mám jednu, tak buď si koupím tu událost a pak už nic. A nebo si nekoupím událost a můžu tady vyrábět ten vynález. Vymýšlet. No, takže jako s jednou figurkou ve svobodné vůli dojet až do konce, no to je taky umění zase svým způsobem. No takže moc daleko jsem to teda nedotáhnu. A všechny města mi zničili. No. To je zajímavé. Což teda jako se děje často, že se ty města ničí, jo, ale často tady člověk má různé karty, takovýhle. Kde má tu akci, jako třeba tady stavění toho města s tím diamantem. A nemá jí tady třeba jenom jednou, ale několikrát. Takže může za jedno kolo postavit třeba tři města a podobně. No a co já tady? Já tady s tím můžu stavět jedno město. A to až teď. Když jsem tohle neměl, tak nemůžu stavit nic. No, tak jsem zvědavý, kolik jsem tady udělal chyb. Nejzmatečnější a podle mě těžší je v tom solu řešit ty odpůrce, protože tady vyvolám chaos. Tam je napsáno na různých místech, že vlastně chaos vyvolává i akce, která chaos nevyvolává. Nebo akce, událost. No a pak, když máte zničit město, tak vlastně to nevyvolá chaos. Ani tak. Když ho máte zničit tím, že tady uklidňujete tady ty odpůrce. Ale když to zase když to zničíte třeba tím klimatem, tak normálně z toho vyběhne uprchlík a v pohodě, ale tady vyběhne uprchlík a jde hned jako odpůrce. Takže je to taky trošku komplikovanější. A těžko se to chápe z těch pravidel. Respektive musí se to vlastně pochopit a není to tam vysvětlený úplně jasně, ten rozdíl mezi hrou pro jednoho hráče a pro víc. Protože když někde napíšu, že vlastně všechny akce, které nevyvolávají, nebo ne všechny, boží akce, tam jsou boží akce, to jsou ty události, pak jsou normální akce, když já třeba zničím město. Tak tam je nějak napsáno, že prostě oboje jsou vlastně boží akce. No a pak když na to přijde, tak vlastně člověk neví, jestli když ničí nějaký město nějakým způsobem, jestli to je nebo není boží akce, jestli to má vyvolat nebo nemá vyvolat toho odpůrce. Takže si to potřebuji přečíst ještě tak 10krát, abych věděl. No, ale jinak dobrý. Až na to, že teda tohle bude asi rekord v nejnižším skóre. Já jsem to hrál předtím ještě 2krát. To jsem tady měl úplně všechno postavený. Myslím, že jsem to nevyhrál, ale nevyhrál jsem to. Ale měl jsem to rozjetý mnohem víc, na dvou těch počítadlech jsem to vyhrál, na tom třetím ne. Kdybych si tady minule, když jsem to hrál, což jsem nenatáčel, nechal tady ty nějaký v tom mysticismu, tak bych to potom i vyhrál na ty body. Já jsem si všechny cpal furt tady do svobodný vůle, takže jsem naopak tady měl hromadu. Úplně zbytečně, který mi byly na nic.
protože tady tou stupnicí jsem omezený, kolik jich můžu vlastně umístit. Tady jsem měl, nevím, asi 4. Takže 4 jsem se mohl dát a tady mi stejně asi 2 zbyly. A nebo dokonce 3, možná jsem tam měl úplně všechny. Takže kdybych si je nechal ty zbylí, který tady byly na nic, tady v tom mysticismu, co se počítá do toho skóre, tak bych vyhrál. No ale teďka asi úplně opak, tady jsem měl jednoho. Úplná amatérština. No, takže zase příště.